že půjdou dnes po obědě navštívit kamarádku Procházkovou, totiž Lída Horáková říkala, že Procházková si včera zakoupila fantastickou halenku, jaká není k sehnání. Tak tedy obě dívky, aniž měly pozvání, za chvíli už u Procházku vyzvání. Nikdo ale nepřichází otvírat, jela asi na výlet. Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, není doma, nemá cenu vyzvánět, už toho necháme. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková si stejně možná jenom také trochu vymýšlí a nemá žádnou halenku. Děvčatům v tuto chvíli nezbývá nic jiného, než se vrátit zase domů do svého. Procházkové budou znovu pozíří, je to hezká procházka. Cestou domů Poláková povzdychla, jo, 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 to se to vyňou.